bitva z šarvátek rozedrány. Nám vždy zalahodí salvy a zděla rány. S námi je potíže, My dva jsme totiž, mezi muži dvě bílé brány. protože my jsme 100% muži. Nic nežli kost a sval ve zdravé kůži. My máme hlavu Davida a tělo Goliáše. Co zbabělec se Boha pustě chvástal, To našinec jen levou rukou zastal. Nám žena každá ráda hodí růži, protože my jsme 100% muži. Prach sakra do čepice. Seskočíte z koně, mušketýre? Ne, já budu dnes vysílat ze sedla. Soudruhu totiž, co to povídám, kamaráde, totiž mrzký jazyk zase matem mne, šlechtici chci říct, vladyko mocný. Nehledě k tomu, že bych si promočil škorní. Kdybych byl býval přitom osobně nebyl, když se tohle nahrávalo, tak bych dneska sotva věřil, že ty hlasy patří nám. Ale jsou to naše hlasy. A ano, je to náš tehdejší elán, naše nadšení, s jakým jsme dělávali protinacistickou propagandu. To bylo za druhé světové války a vy, kteří posloucháte, byste to měli mít na mysli. Neboť za války se bojuje, střílí, mlátí, nadává. Proto taky válka je ekelhaft, že ano. A taky proto, že inter arma silent muse. Za války jsou můzy kuš a nastoupí násilí. Když budete poslouchat úryvky z našich válečných relací, majíce na paměti poučku o mlčících můzách, učiníte jenom dobře. Možná také, že zaslechnete jména, na která se už sotva pamatujete. A zaplať pánbu za to. Udělali jsme spolu s Voskovcem skoro kolem 2000 programů pro Office of War Information v New Yorku, pro americký úřad válečných informací. Ne všechny ty relace byly dobré, ne všechny byly veselé. Některé byly dokonce kryptické, protože sloužily jiným účelům než zábavě posluchačů. Měli za úkol vyprovokovat reakce fašistického tisku třeba. Někdy jsme se dopouštěli omylů, poněvadž jsme se stávali obětí pokroucených informací. Inu, jak už jsem říkal, byla válka. Poslechněte si některé vyňatky z našich programů, prosím vás, uchem schovívavým. A s vědomím, že slyšíte ozvěnu doby. Že slyšíte improvizace a nálady odvátého času. Že jste svědky obsahu vteřin a minut, které jsou nenávratně pryč, ale které nicméně, když byly tak konkrétní, jako jsou vteřiny a minuty dnešního dne. Tady Voskovec a Very. Všem fašistům, halo, halo, halo. Halo, H jako Hitler. A jako Adolf. L jako Lumpy. O jako oběsíme. H-A-L-O. Co kdybychom takhle, pánové, si udělali der die das? 1, 2, 3. Die Fahne hoch, die Reihen dicht geschlossen. K záhubě jde, hoch rovnou za nosem. 10 let mu to prošlo dělat Kraft durch Freude. 11. rok na ten Kraft pojde. Das war sehr schön, ich bitte sehr, Berlin noch einmal zu bombardieren. 10 let mu to prošlo dělat Kraft durch Freude. 11. rok na ten Kraft pojde. Siegheim. Sovětská armáda je zničená, to snad víte. No, nad rán, přeci to není už, teď to vůdce řek, odleta je zničená. No právě. A teď Němci u Rostova utíkají. Před kým to utíkají? No třeba utíkají, by se zahřáli, to nevíte.
Přece když Rudou armádu zničili, tak proč by náš utíkali? No, vidíte. A proč nejsou už v Moskvě, když vůdce řekl, že až dá rozkaz, že tam budou na šup? No třeba, on zapomněl třeba dát ten rozkaz, to je třeba taky. Leda to, že zapomněl. Proto, Ale stejně, jsou to všecko dohady, pane. To je to, že my jsme lajkové. To je to, nejsme odborníci. Jo, Nejsme jo. strategové. Jsme jenom bulvární šaškové. Takhle, kdyby tady byl Moravec, sakra, to je vojenská hlava. Myslíte ten plukovník Moravec? Ja, der berühmte Oberst Moravec. Ja, das ist ein Soldat. Ja, selbstverständlich. Wenn dieser Soldat durch die Stadt marschiert, schließen die Mädchen Fenster und die Tür. A co kdybychom mu zatelefonovali, nebo zatelegrafovali? Dem Moravec telegrafieren? Telegrafieren, natürlich. On by nám všechno vysvětlil. Napsal bych mu klidně. Moravec, bitte erklären, was soll das bedeuten, dass die Wehrmacht so traurig ist. Und was der Führer gedacht hat, když kecal, Wenn er geketzt hatte, ano, plus vám perfektum, správně, že jako prej koncem 1941 bude válka pro Němce vyhraná. No, jenže to je dlouhý kabel, to by stalo moc dolarů a potom, aby jsme mu neškodili. Dejme, Moravec. Myslíte u Čechů? No to ne, tam už se mu škodit nedá. Ale u Němců. A tam to má dobrý. Der Moravec ist ein gemachter Mann. Možná dnes, možná, ale zítra to může být jiný. Jako ten Blitz, pane, jeden den Blitz a druhý den je to Tymošenko. Ono není dneska nic definitivní, ani der Moravec. Když Hitler ucítil, jak to s ním Stalin koulí, vzkázal Moravcovi, potřebuju tvou kouli, rozbití Rusů na 1000 kusů, pak bude mír na země kouli. Emane, ty jsi velkolepý strateg. Rommel i Bock je proti tobě spratek. Zachraň mě, drahý Emane, ze stalingradské kaše. Lid na mě čeká u všech zadních vrátek a chce své děti z hrobu zas naspátek. Kam se mám skrýt před hněvem říšských mátek? Emane, rať, seš přece velký strateg. Ministr Moravec očima zděšen koulí. Vůdče pohorovný, tohle tvé strastí jsou-li, mám stejnou potíž. Pro nás dva totiž není místa na země kouli. Seš sice Führer, kdežto já jen zrádce. Oba však máme zlé sny o oprátce. Po Praze lid si povídá, že spočet hříchy naše. Pozdě je ptát se, teď na radu hrádce. Byli jsme páni, trvalo to krátce, víš? Zachránit Kejhák už je marná práce, ať je to Führer a nebo jen zrádce. Co to jíte, pane vrchní okresní vlajkaři? Noviny. Pane Oberbahnhof, batalion Sturmbannführeře, noviny jím, noviny. Nechcete? To dobrý? Myslíte, že papír je výživný, nebo je to nové nařízení? Totiž papír sám nic nevydá, pane okrskový udavači. Ale já nejím jenom papír, víte, já jsem si vystřihl tu řeč pana maršálka Hermana Göringa, tu též pojídám. Nechcete kousek? Milé, rád bych ochutnal. No, dobré, to bych nikdy neřekl. A jak je to mastné, pane... Divíte se, pan maršálek přece mluvil jenom o špeku, o mastných bulionech, o telecím, o hovězím, o mouce. No to byla nádherná řeč, taková mastná, taková zapražená, do zlatova osmažená, podlitá a za horka přednešená. To máte pravdu, to nebyla řeč, to byl úplnej jídelní lístek. Ano. Nechcete ještě kousek novin, já už nemůžu. Děkuji, já mám taky dost. Takhle, kdyby bylo safra, porte nějaký vovoce. Vovoce, po takovým tučným obědě. No, račte zakousnout tadyhle, to je řeč pana kancléře Hitlera. Tu jíte místo ovoce? Ano, kyselé hrozny, račte-li rozumět, kyselé hrozny. On, pan kancléř, všechna čest, Jo. Intuice má dobrý, ale na jídlo je nepřekonatelný onkl Herman. Z restaurace Domů strachtace kráčel Germán.
funěl, frkal, Hekal a krkal Göring Hermann. že byl samý sádlo, praskalo mu prádlo, myslil přesto, kina jak těsto, Zas na žrádlo já. povídá břichatec. A pak už jen germánští bozy, právo, máme 2krát denně na hovězí. Kdo Přemítá břichatec, chce mít vděky a mužné vnady, vnady, ten musí žrát, ať si mřelit hlady. tam bych věšel řády, kdybych pupek neměl mít. Mřete, Němci hlady, maršálkové chtějí žít. Jen se vykrm, Hermane, hodiny už tvůj čas odbyly. Ono do větších terčů se lépe střílí. Promiňte, že do toho skáču, ale já jsem se vás chtěl zeptat na maličkost. Zdali pak víte, kdo to byl Oberst Kraus von Zillergut. Tedy Oberst Kraus von Zillergut, to je postava ze Švejka, obrovský blbec, uniformně samozřejmě. Ale kam se hrabe jeho blbost? Na blbost a mystické idiotství nacistických generálů, jako byl třeba pan generál von Dittmar. Pan generál von Dittmar, když už si nevěděl rady, jak by vysvětlil porážky Wehrmachtu, tak si začal vypomáhat vůdcovou intuicí. Vůdce nemůže plánovat, protože nepotřebuje plánovat. On totiž vůdce má intuici. Intuici má vůdce a ta je lepší a rychlejší než jakékoliv plánování. Tedy dneska taková mystika idiotství zní neuvěřitelně. Tyhle iracionální prameny německého genia jsou teďka vůbec náramně v módě, tedy hlavně v armádě. In das Wehrmacht. Když si se například udílela vyznamenání důstojníkům a vojákům, kteří se zasloužili o vítězství. To je logické a tudíž tedy zastaralé. Vůdce na logiku nevěří. Vůdce má intuici. Tak dává metály generálům, když něco prohrajou. No to je tedy opravdu originální. Železnej kříž za nářez, to tu ještě nebylo. Kde myslíte, že se takový metal za porážku nosí? Jak to myslíte, kde se nosí? Jak to kde se nosí? No, vyznamenání za chrabrost nebo za vítězství se od jak živa nosili na prsou. Aha. Ale když teďka jsou v Německu metály za porážku... No to je nápad, poslouchejte. Tyhle metály by měli Němci nosit tedy na druhé straně zeměkoule, totiž tedy myslím, jak si na druhé straně těla, ne? Já vám rozumím. Na zadní tváři hrdinově. Tak. Bylo by to správný už proto, že z té strany by je taky Rusové líp viděli a měli by stek. Jo. No a potom, jak by se to, taky by si na nich seděli pěkně. Na metálech. Na metálech nemůžou je ztratit, to ano. je to hezký. Ne? A potom by se to hezky výjímalo, tedy v květnaté vojenské mluvě. Už by se neříkalo, hrdinova hruď se blištila medailemi za chrabrost, nýbrž zadek generála von Knobelsdorfa se hrdě dmul pod rytířským železným křížem, který si vydobil na útěku od Belgorodu. A krucajda a puč mi ho a musím si ho pohladit a dát mu hlavu do smutku. Heil. Někdy jsme si s Voskovcem ve svých relacích i zabásnili. Totiž vlastně jenom zarýmovali. Jedna taková rýmovačka, taková relace rýmovaná, pojednávala o tom, jak dva tuláci zabloudí na hřbitov a jak v noci při světle sirek čtou na náhrobních kamenech jména neboštíků. Bylo to v roce 1941. Dneska ta jména, většina z nich alespoň, patří už mrtvým mužům. Avšak tenkrát to byli velice živí a velice zhoubní zločinci. Ušetříme vás prohlídky celého hřbitova a provedeme vás pouze kolem 2 posledních náhrobků.
Fuj. Co je? Vleď jsem se. Fuj, příšerná socha. Kde? No tady. Ale skutečně, no to je šeredný. Sochaři. Neznal jsi studu? Sochu si vytesal v podobě sudu. Podívejte se na to, to je taky socha, 2 sloupy v holinkách, nad nimi. Co to tam je? Ty pupek. Sochaři, co s nám to upek? Vždyť je to příšera. No co pak, o to, počkejte, puste dál. Tady je moto. Zde vládne mír a ticho. Pod drnem kručí břicho. Veliký břich velkého Germána, jenž tížil zaživa Göringa Hermana. Už je mu jedno, dajli či nedajli, na toto břicho zas novou medaili. To už se nedivím onomu sochaři. Taková postava to se hned nezdaří. Ten hrobař tady špatně zametá. Listí tu hníje, cítíte? Kupy jehličí, cítíte? Leží tu lebka, cítíte? Leží tu lebka jako z Hamleta. Snad je to ochotníka. Roli tu cvičí. To není Hamletova lebka. Proč? Čelo je nízký, jouský. A štice od pomády hebká, fuj. A potom Hamlet neměl fousky. Ta hlava zaživa musela pantem mlátit. Jinak by se jí čelist nemohla tolik klátit. Asi to byl řečník. Kde chudák konec našel? Počkejte, řečník. Křičel a dostal kašel. A nebo kurděje. Sotva. Když tak spíš paralýza. V téhleté lebce byla zhoubná hlíza. To je ono. Hlíza nebo nádor. Zkrátka na mozku nežit. Snad to byl zločinec a nemohl zločin přežít. To bych se divil, ačkoliv počkat. Ouhá. V čele je díra, z díry něco čouhá. Toť kulka z ručnice a na ní jsou 2 slova. Ano, toť epitaf vyrytý do olova. Co pak lze epitaf vyjádřit 2 slovy? Lze. Tady čtěte sám. Evropa Adolfovi. Máme všichni války dost, ať mě někdo řekne, proč se válka vede. Takhle jsme zpívávali s Voskovcem v období mezi 2 světovými válkami. No a to platí dodnes. Máme všichni války dost. No a tak bychom mohli skončit tuto namátkovou špetku našich válečných relací. Jenže nedaleko nás zaznívají hlasy, že bychom snad mohli skončit období trestnosti válečných zločinů a že bychom snad mohli vyhlásit slavné promlčení masových vražd a politických zrůdností. Domnívám se proto, že ještě jedna válečná úvaha k osvěžení paměti by nemohla škodit. Tak nevím, pane tajný rádiový rado, tak nevím. Já taky nevím, pane titulární krátkovlný přednosto. Jako vy. Jako já? Jako vy. Jak to víte, že nevíte jako já? No říkáte, že nevíte a já taky nevím, no tak říkám jako vy. Jako já? Jako vy. Koukejte, já vím, že vy nevíte, ale vy nevíte, co já nevím. Tak nemůžete říkat jako vy. No, vy nevíte, jak byste to těm Němcům u nás doma řekl, abyste je nepolekal, to vy nevíte. Správně. Vidíte. Ano, to je přesně to, co nevím. Jak to víte, že to nevím? No, protože jsem četl tytéž noviny, co vy, protože jsem poslouchal řeč prezidenta Roosevelta, stejně jako vy, protože nemám rád fašisty, stejně jako vy, protože jsem Čech a mám rád svou vlast, stejně jako vy, a protože mě naplní hněvem a nevolí, když vidím, jak se nacisti u nás doma chovají, stejně jako vás. No a protože přemýšlím, stejně jako vy, jak a kdy a kde a kdo bude z viníků potrestán. Tedy řekl jste to, co možná nejsložitěji, jak bylo možno, jen co je pravda. Nežijeme snad ve složité době, nežijeme? Ovšem, ano, zajisté, ale musíme to zjednodušit, víte? Já nevím, jak bych těm Němcům u nás řekl, aniž bych je polekal, že dnes je ujednáno mezi Spojenými národy, že viníci a původci fašistických zločinů budou potrestáni. Já vám rozumím. Pepíček Goebbelsů straší německý lid,
že Spojené národy chystají na Německu strašlivou pomstu. A to je lež. To je lež, ano. Nikdo nechce německému lidu, opakují, německému nevinnému lidu ublížit. Jo, ale nikdo nenechá nepotrestaný zločiny, které nacisti a jejich pomahači pášou na bezbranném obyvatelstvu zotročených zemí. Prezident Roosevelt to jasně řekl ve své řeči k americkému lidu. Viníci budou postaveni před soud a potrestáni podle trestního zákona. Vůdcové a jejich pomahači. No a tak, drazí přátelé u nás doma, mějte, prosím vás, otevřený oči. Pamatujte si tváře a činy fašistů a jejich pomahačů, zrádců. A vy, Němci, pamatujte si zrovna tak, jako si pamatují Češi, Norové a Poláci. Neboť i vy budete mít právo potrestat viníky mezi sebou. Zločince, kteří se snaží zavléct vás, německý lid, do záhuby sebou. I vy budete mít právo potrestat ty, kteří vyvlekli vaše drahé najatka za zájmy nacionálně socialistických milionářů. Nevěřte, že vám chce někdo oplácet činy, které vy jste nespáchali. Ale nevěřte také, že někdo zastaví vlnu spravedlivého hněvu, která smete fašistické zločince z povrchu země. A co se týče vás, drazí zrádci, jich pomahači, páni nacističtí skopčáci a čeledi přidružená, pro vás máme radu. Nechte toho. Zmizte z Čech. Chovejte se slušně. Budete potřebovat polehčující okolnosti jako sůl. A vy, pane Franku, a vy, pane Daluege, pamatujete se, pánové, co se stalo Heydrichovi? Pamatujete se? Já bych nespolehal na katy gestapáky. Já bych neměl Čechy za hňupy a hlupáky. Čechy je potíž, My Češi totiž dobře víme, jak na skopčáky už jednou došlo na německé pány. už jednou v Čechách práskali Germány. Zase zní trubky do boje a bubny revoluce. Strach posed v Čechách nevítané hosti. Podmetáli jim strachy chrastí kosti. Bíjte, zabijte, zataraste brány. Dejte jim poznat, že jsme doma pány. Slyšeli jste černou čtvrthodinku Voskovce a Vericha z Ameriky. Od nádraží dále, bombardování nenadále. Kde se dělá pro fašisty, tam jsou bomby z nebe jistý. Nikdy nezapomeneme na Lidice. Každý z nás něco má, co občas tlačívá, co mu dělá na tvář vrásky. Každý z nás starost má, v sobě ji ukrývá pro peníze nebo z lásky. Rozdělme bolesti rovným dílem a pak dejme se za jedním cílem. Všichni se sejdeme, až svou zem najdeme. Nashledanou v lepších časech.